Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Painter's Guild. S další zakázka, je to jak na běžícím páse tady. Hele, Sandro, sakra, neflákej se v posteli a běž nám namíchat nějaký barvy. Dobře, hele, podíváme se prvé na tu Great Work. To vypadá teda hodně zajímavě a mám pocit, že to asi nedáme. To je na kolik dní? Na 107 dní. Že to takhle nějak jako rozháží. Já jsem furt jako proč se to neprohazuje? Proč mi to hází takhle? Tak. Ty jsi tenhle, to je jedno, 24. Už to dáme takhle. Toho nejzkušenějšího bychom měli dát asi sem, ne? 82%. Má to cenu. Zkusíme to. Risk je zisk. Všem mi se teda zatím nikdy nevyplatil, ale tak uvidíme. A jsou unavený dva z nich, tři z nich, tak to bude asi zajímavý výsledek. Ani ho možná nechci vidět, protože mám takový pocit, že pokud že neuspějeme, tak přijdeme o většinu peněz a přijdeme o prestiž, což bude teda bomba. Přišli jsme o zakázku, takže to je další prestiž dole. A vidíte, to je dobrý obraz. Tak co, uspěli jsme? Jo! Výborně. Výborně, kdo spí? Všichni spějí, kromě tohodle, tak to běž namalovat. Spát. A spát. Tak, všichni spát. Třeba si budeme moct dovolit koupit nějakou novou postel. Nebo spíš to křeslo. Ach jo. Kolik stojí ta pohovka? 400. Zde je lepší si koupit tu pohovku, no. Koupíme si pohovku. Má to cenu vůbec? Má to vůbec cenu? Hele, kdo bude míchat? Perozo, běž míchat barvy. Ty mu běž pomoct. Ty se běž vzdělávat. Tak. Další obraz. Urgentní. No ale, ze Sandra... Sandro je náš talent, jo, protože je všestranný a rychlej. To je prostě, to je talent, to je budoucnost tady ateliéru Paula Ricciho. Společně s Perozem, do kterého jsme sice vkládali asi větší naděje, ale nakonec teda je to, co je a víc z něho asi nebude. Je to všechno na tobě teďka, Sandro. Je to všechno teďka na tobě, Sandro. Sice tohle obraz možná asi ne... Ale jo, doděláš, jo. I když furt jako nedokáže to namalovat opravdu tak krásně, jako jo. Dává to poměrně i rychle, což jako jo, to dává rychle. Mohl bys pomalit klidně, ale prostě nedává to úplně tak krásně. Mohl by to dávat líp, si myslím. Ty bláho, ty jedou. Ty si sedli normálně, ty jedou. Sandra už je sice trošku kaput. No, to je super. Hele, bych si lehnout. Máme další Great Work, ale tentokrát ho teda nevezmeme. Ten je malej. To bychom mohli vzít, ale. Co? To bude dávat furt stejně, že jo? Takhle by to dávalo méně, protože on, jasně, on není tady ve obou těch číslech. Ten má jenom 28. Bychom potřebovali Sandra tam, ale to nám... 100%! Sandro, mazej z postele, jdeš dělat do kostela. Ty si běž lehnout, protože do ní přijdou nějaký zakázky. Ale musím se podívat, jestli je zvládneš. Je to Perozo, že jo? Je to Perozo. Hele, dáme ti ještě chvilku. On to tady chvilku vydrží, pán. To bys mohl dát. Perozo, já ti věřím, to dáš. Sice jsi sám, je to tvůj první velký obraz, takhle sám, ale... Super, 107. Šup. Mazejte do postele. Šéf tady na tebe dohlídne.
Sandro, to je ale přímo pro tebe. Sorry, že tě budím, ale budeš to hold muset jít dodělat. Giacopo ti bude radit. I když nevím, v čem by ti měl radit, protože to je tvoje parkita, tohle ten styl, tak tam snad není potřeba. No, ale on prostě to nedokáže namalovat tak krásně, jo. Je v tom ten problém. On to jakože namaluje, on není více jak dvou a půl hvězdičkový malíř. A proč jsem to vzal? Proč já vzal tenhle obraz? Tenhle prostě nedáme asi. No, to prostě nedáme. Jako uděláme ho, ale... bude hnusnej. Si byš lehnout zatím. A spotřebovávají na to strašně moc barvy. Ale hrozně moc barvy. To pero se stíhá tak. Tyjo, další. Kolik přijdeme? O 3 prestiže jsme přišli. No, jeden zlaťák. Kolik je už je Bardovi? 47. Našetříme prašule. A ono nám to pak třeba nabídne... nějakýho drahýho toho známýho toho umělce. Kolik oni stáli? 900, co? Ty bláho. 900. To musíme šetřit. Ale to nějak přežijeme. Myslím, že tenhle let's play stejně nemá nějak extra dlouhého trvání. Perozo, to je tvoje, ne? A říkali jsme už ze začátku, že to nebudeme jako nějak extrémně přehánět s tímhle. S tím Peter's Guild, ono taky není co, že jo? Můžeme to rozšířit nějakým způsobem na nějakou větší, tady ještě postavit snad 1, 2, 3, 4 místnosti, možná 5, nevím, tady jestli se dá rozšířit, nedá se to rozšířit, dá se to rozšířit doleva a nahoru, ale jako nebudeme to nějak zase Perozo. To je fajn, ale teď ještě ne. Teď si ti lehnout, protože tady za chvilku asi padneš znovu. Bardo, ty jdi namalovat tohle. Perozo, až za chvilku, jo. Tak. Co je tenhle? Jo, tenhle bereme. Tenhle bereme. Já bych se vůbec nedivil, kdyby se mi to nepovedlo, jo? I když je to 99%, ale... 3 hvězdičky. Zkusíme to. Máme tady Sandra. Sandro by to mohl dát. Naspoň 2. Sandro, snaž se, kurně. Snaž se. 2. Dej tam ty 2 hvězdičky. Pořádně. 2,5. Dej mi 2,5. Přece namaluješ to na 2,5. Ne, umíš to na 2,5. Výborně, 81 florinu. Co když ti pomůže Giacopo? Giacopo je imbecil, ten by ti neměl pomáhat. Takhle ten čas, jo, taky ubíhá. Tak, jeden, to prostě nedávají tenhle sty. Cokoliv, co je nad 3 hvězdičky a víc, to prostě nedáváme. To je nad naše síly. No, zase. 3 hvězdičky. Ale zkusíme to ještě jednou. Já myslím, že 3 hvězdičky jsou tak jako na hranici. My ty 3 hvězdičky bychom mohli dát. Jako. Aspoň 2,5. No, 2,5. Super, hoši. 2,5, držte 2,5. 2,5 jsou lepší než... Doprčí zvon, spí už. Vystřídej ho. Perozo, no to je super. Perozo střídá. Ten taky spí. Úplně zapomínám. No, aspoň, že tak. To dáš, ne, Perozo? Tady Bardo ti ještě namíchá barvy, když si půjde lehnout. Tak.
Hele, tohle je super, to vezmeme. Jo, paráda, paráda. Na tom teďka můžeme vydělávat slušný peníze. Perozo, mohl bys si to zkusit taky, ne? Myslím, že jsi ještě nebyl, nebo jsi byl jenom jednou asi. Urgentní. Zkusit Jacopo. Jacopo to zkouší, ale Jacopo s tím má problémy trošku. No, ale má 2 hvězdičky, ne 1,5. To je dobře. Úspěch, úspěch. Paráda, paráda. Musí se vzdělávat, vlastně Perozo se nemůže vzdělávat, protože jsme mu zamítli jeho cestu. Zamítli jsme mu jeho cestu a on jaksi je asi naštvaný. Budeme muset. Perozo, to je tvůj styl, že jo? No jasně. Mistrovské dílo, hele. Mistrovské dílo. On se o to, Bardo se o to pokoušel? Nepokoušel ještě. Bardo se o to nepokoušel. Kdo se o to pokoušel? Francesco se o to pokoušel, že jo? Jo, Francesco, a nevyšlo mu to. To taky nevidím moc. To taky nevidím moc dobře. Holt, ne každý malíř může být tím mistrem. Francesco Matej, tady budeme mít ty naše malíře, hezky vyobrazený, to pak dáme asi sem vedle. Tak. A okej, neblahý pocit, že to nebude stačit ty 2,5 hvězdičky. Kdyby měl aspoň 3 hvězdičky, tak to možná stačit bude, ale 2,5 asi ne. A! Jo! Bardo! Bardo Carducci! Hoši, čas oslavovat. No, akorát ty musíš jít spát. A ty musíš jít taky spát. Takže, a ty, všichni by měli jít spát, tak ne, to bohužel, ale soráč, ale to ne. A to taky ne. Takže spát, spát, spát. Já jenom furt nevím, na co tady čeká tenhle ten. Nic se neděje, když na něj klikám. ten prostě tam nějak jakože je. Tak to je suprový, jako to nám to z Barda je mistr, hele, a ono se mu změnili i hadry předtím, že jo. Bardo má nový hadry, Bardo je mistr. Ty bláho, tak to je paráda. Si běž lehnout, prosím tebe, nebo tady taky padneš únavou. Mistře, ukažte nám, jak se to dělá. Mistře, prosím, namalujte obraz. Je to teda úplně v jiném stylu, než by to mělo být, ale to nevadí. Je to obraz od mistra přece. To je úplně jedno, v jakém je stylu. 2,5 hvězdičky. Hele, Perozo, myslíš, že zvládneš 2,5 hvězdičky? Zvládáš 1,5 hvězdičky, 2 hvězdičky? Nebo to dáme Sandrovi? Jak jsme na tom? 2 hvězdičky. Ale Sandro, běž to prosím tě vzít za ně, protože oni jsou neschopní. To je jaká patlanice hrozná. Mistře, jste úžasný mistře. Může on se vzdělávat? Může ještě. Na 50, ne? Nebo na 60, myslím, že se může vzdělávat. Perozo, kde seš? To je tvoje. Jako nedovedu si představit mít opravdu obrovský ateliér, protože můžete mít, že jo, 4 místnosti, každá po jednom malíři, přičemž jednou máte jako od základu. Takže máte 5, 6, 7, 8, 9 malířů můžete mít. Nevím teda, jak by to člověk zvládal, stíhal všechno. Přidělovat ty
přidělovat ty obrazy. To musí být docela pak makačka už jako. To ovládání taky není úplně jako nejlepší. 2,5 hvězdičky. To zvládnete, ne? Vy dva. Vy dva joudové. Kež by tady byla Anastázia. Kež by neupálili Anastázii. Ta měla stejný styl jako tady Jacopo a by to zvládli dobře. Ale další great work. To bychom mohli zkusit, ten great work. Až to domalujou. Šup. Super. A co to je tohleto, pro boha? Ani ve snu. Ani se o to nebudu pokoušet, ale... Který spí? Tenhle spí. Tak. Ono to je vlastně jedno, protože to je to... Ne, tohle je to styl, že jo, jasně. Tak. Mistr vám namíchá barvy. Aspoň se něco ještě taky bude učit lehce. U toho. A výborně, další obraz. Půlhvězdičkový obraz. To je super. To zvládnou. Tak. A malujou. A ty si budeš vzdělávat sem, tam je to rychlejší než tady dole. Ty si budeš lehnout a ten tě vystřídá. No, začíná se to trošku obracet k lepšímu. Helejte, mám už skoro 1000 zlaťáků. 1000 zlaťáků, no to je paráda. Teď už máme opravdu peníze na to přijmout nějakého toho opravdu skutečného, jedinečného mistra, který by nám mohl tady ukázat. Soráč, ne. Který by nám mohl ukázat, jak se to vlastně dělá. A zatím ale teda jako už dlouho nebyla žádná nějaká takováhle jako nabídka pro přijetí mistra. Už dlouho nebylo. Nevím, kam se to podělo. Nějak to přestalo chodit, ty nabídky. Ale ty jsi teda unavený pěkně už. Bychom mohli teda maxima 2,5 to bychom mohli dát. 2,5. Tam jde pve. A to je jedno, jestli tam půjde Perozo nebo kdo. Dělejte, domalujte to, máme tady great work, to by mohlo být dobrý. Pokud to zase nebude nějaká šílenost jako minule, ty bláho. Fuh. A jako zase tolik peněz za to nebylo, co si budem povídat. Ty bláho, zase, ježiš, co to je tohle, ale podívejte se na to. Sem. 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 A sem a je to 15%. Wow. Urgentní. To dáte oši. Tak. 2 hvězdičky, no výborně. Oni jsou fakt na ty 2 hvězdičkový obrazy, no. To je asi skutečně o tom si to vybírat, ty díla, nebrat všechno úplně, sice ztrácíte prestiž, ale ježišmarja, to je papež, ne, to je pro papeže. Promiň, ale tohle fakt ne. A to tady nemáme kapacity. A to tady skutečně nemáme kapacity. My malujeme jednoduchý, obyčejný obrazy pro normální lidi, jako tady je Řehoř. Že jo, Řehoři. A žádný tyhle ty šílenosti pro papeže. To si zajděte k Leonardovi. No, ty taky jdi, papa. Ztrácíme prestiž, no. Co se dá dělat, ale já mám taky pocit, že bychom ztratili větší prestiž, kdybychom to dělali. Můžeme takhle prohodit aspoň ty sídi zatím lehnout. Já nevím teda jako proč oni nemalujou, proč je to jenom 2 hvězdičkový. To je možná tím, že oni nejsou že vytrénovaný, že kdybych je poslal na tu cestu, tak to pro ně bude daleko lepší. Že? Nebo respektive budou malovat asi lepší, hezčí obrazy, které budou hodnocený na víc hvězdíček. To si vezme mistr, to by mohl zvládnout. Co mistře, zvládnete to? No, 3 hvězdičky, krásné mistře.
Ty si jde lehnout, ty můžeš jít míchat barvy, ty můžeš jít do toho kecat. A máme další great work, ale mistr to nedává. Mistr spí, jak to, že mistře spíte, proč spíte? Víc se to zkazí, ten obraz. Už je starý, 55. No starý, no, ale v té době to byl starý. No, já bych tě vzal, ale no, nemůžu prostě. Musím to domalovat. A konec jen dvě hvězdičky, ale sorry, ale tohle nemůžu vzít. Z tři hvězdičky jsme ztratili. Je hrozný. Ale když jim to, když to pomůže malovat ten, takhle naopak, on to jedno, 2,5. Když to pomůže malovat mistr, tak je to lepší, no. Když to pomůže malovat mistr, hle, tak to vyzkoušíme tady. 2,5. Mistr převládá tím svým stylem, no on má talent, ten, oni tak si vybírají, že jsou, oba jsou eklektici. No, takže snad nám to příště nabídne, aby se zase vydali někam jakože na cestu, nebo si to můžeme vzít. Můžeme si to vzít jako nějak sami? Nevím. Ne, Bardo Karadúči je nemocný. Hohoho. Teďka pro boha se stal mistrem před pár lety. Měl bych ho izolovat, aby nenakazil ostatní malíře. Sakra, hele, půjdeš sem. Je blízko smrti. 150 florinů, 56% šance, že zemře. Ne, zemřel, Bardo! Ach jo. Ještě 69 lidí, to nic moc teda. A nebyl moc dlouho mistrem. No, tak to bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Painter's Guild a no, nevím, asi se uvidíme ještě příště, asi jo, asi ještě dáme nějakou epizodku 2. Tak jo, tak čau.